Vzhůru. Ale co pak to tu ještě máme? 50 zlaťáků. To určitě využiju. Tak, pohladíme mícu. A jdeme do další hodiny. Musím se nenakopnout spolužáka na schodech. Nesnášela jsem vždycky na střední, když lidi seděli na schodech. Teda do doby, kdy jsem to dělala já sama. Taková hezká socha nemá svoji vlastní stránku? Co to je? Ano, a tady máme Undercroft, na který jenom tak někdo nepřijde. Akorát, že jsem ho právě objevila víceméně omylem. Tady si otevřeme Flame a jdeme na hodinu. Professor Hecate! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Levioso! Now, let's try something a little larger. Let us begin with the basic cast.
See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember. Good. Now, the basic. Well done. Very good, but the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. This can't be your first duel. To si piš, že ne? All of my students are this adept. I do enjoy a lively duel. Not bad for a beginner. You give as good as you get. Na to, že jsem ale zatím neměnila hadry a přesto máme vlastně jako jinou tu základní barvu, tý zelený vestu, tak nevím, no. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. Ah. All right, that's enough. I'd hate to face Professor Hecat in a duel. Co si nenápadně skrytého tady nahoře? A nový level. Nice. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? Felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Lucan Brattleby near the clock tower entrance, if you're interested. Till next time. Jako tady za to teďka naskakuje strašně vysoké množství expů, takže mně přijde, že to tady jako skáče opravdu rychle. Takhle z začátku. Tak a teďka se teda projdeme plus minus po celé škole, abychom se dostali až někam sem. Já to takhle na začátku asi budu procházet zcela záměrně. A to z toho důvodu, abych si pootvírala ty Flu Flames. Ona teďka po mně už bude chtít profesorka, abych za ní šla.
na ten quest, který mě pošle do... no, do města. Lumos. Tak. Tak tuhle jsem, myslím, ani nenašla. Nevím. Jenom tak jako lehce tady proběhnu, ale skoro bych řekla, že tuhle ani nemám. Ale, když už jsme u toho, tak si tady vezmu stránečku. A ono, jako když jsme u toho, tak oni totiž na hodně vyvedených těchto Revelio kouzlech jsou i ty můry vidět. V některých případech, což je fajn. To je hezká socha. Nic? Jo, počkej, tu už jsem šla. Tak to jo. Ještě bych se chtěla vrátit i do té centrální haly. Už je tahle? Jo. Protože tady mi poletovaly nějaký knihy. Že si je půjdu vyzvednout. Knížky, kde jste? Já jsem vás tu předtím viděla. A navíc tady máme jednu tajnou schránku. Taková vysoce tajná. Takže 11 a hlava, to znamená 13. A kolik je do 21? 8. Takže jednička je pavouk. Tak, dvojka. Hydra a pětinohý cosi. To znamená 9 a 5. Je 16. To znamená 1. Dvojka bude jednorožec. Kde je dvojka? Nahoře, asi. Jo, tady máme... Ano, a nahoru si jdeme teda pro jednorožce. Tak. A vzhůru dolů. Ne? Aha, tak znova. 9 a 5. Jo, dobře, tady zase někdo umí počítat. 14, ano. Takže 3. Takže hydra. Jo, a proto v práci i při vracení poměrně jednoduchých částek používám kalkulačku. Tak. A ještě si musím dávat bacha, protože já hydra říkám jak tam tomu, tak i tomuhle. Ne, tak to už je moc daleko. Pojď. Ha, a nový level. Já chci totiž získat jakože vyšší level. Předtím, než půjdu do těch prasinek. Když vím, že mě tam čeká bitka. Tak abych se předtím trošku naexpila. Respektive... Ono vlastně s každým tím levelem se malinko zvýší HPčka. Takže vesměs asi proto.
ale taky se zvýší level toho protivníka, no, takže to je praště kuhoď. Lumos. Já jsem se nepodívala, kde ta věc je. Revelio. Aha, Lumos. třeba tady. Tohle mi možná přijde, že je líp vidět, než na tom mým kompu. Než na kompo verzi. A to jsou právě tyhle ty skrytý objekty. Revelio. Což v tomto případě byl ne až tak skrytý objekt. Tak jo, tak si to dáme ještě jednou. Lépe a radostněji, možná. Takže. 1 a pavouk. 1 a 8 je 9. Kolik nám zbývá do 13? 4. Je to tak, že jo? Takže to je... Tamhle ten divný objekt nahoře. Dobře. Nová roba. Tohle by mohl být divný objekt. Takže co to je? To je nějaká sova na letacím koštěti. A tady máme 13 a tříhlavou saň 16. Kolik máme do 21? 4 a 1. 5. Takže hledáme 5novýho pavouka. To by šlo. Skull and Candles, co si? Beru. Refine Dueling Gloves. Budou se hodit? Jestli jdu do duelu? Ne, nechci quest. Chci hadříky. Takže zvyšujeme tohle. Offense. Za pomoci rukavic, který ovšem nechci vidět. Taky tu máme lepší brýle, který ovšem nechci vidět. Na hlavu zatím nic. Máme tady róbu. Která vypadá víceméně stejně jako ta předchozí, takže to asi nebudu až tak řešit. Ale jednak si můžu nasadit kápy. Jo. A jednak se můžu podívat, co bych si tak jako hodila místo toho. Takže si třeba můžu dát House Fanatic School Robe. Tento způsob roby, který je krásně zelený a vypadá úplně jinak než samozřejmě v jiné verzi. Koleje. Tak jo, to bychom měli. Tady máme další Flu Flame. Tady máme onu sochu. Ale šup, teď se to otevře na druhou stranu. Takže máme hradní lítačky. Tohle mi taky trvalo, než jsem přišla na to, jak se tohle používá. Respektive jsem se na to asi musela někde podívat, jak se to používá. Trochu jiná podoba mizejícího schodiště. Pojď sem.
Tak, další Flu Flame. Tady se nám poflakuje taková nenápadná bedínka a u ní máme klobouk. Bych konečně začala používat klobouk. Jo, on je to klobouk pro 5. level, takže zatím nezačnu používat klobouk. Ale mám tu něco v challengech dokončeného. A to je... to jsou jenom nějaký skiny, který stejně používat nebudu. Tak nic, jdeme dál. Zámky, všude zámky. A ono to bude trvat docela dlouho ještě, než budu mít možnost sbírat ty sošky, abych se naučila otvírat aspoň jednoduchý zámky. Tady nic? Rebellion. What do you want? To něco bude. Jednou. Glad you could make it. Yeah. Lucan's just over there. Jak ty sochy zmizej, když jim nazvednu tady. Rebellion. Super tajnou, super skrýš. Dobře. To je taky někde. Ale teď si jdeme pokecat o mých oblíbených čarodějnických duelech. Sebastian vouches for you. That's all I need to know. I coordinate duels for crossed wands. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. I seem to have a knack for dueling. Then you've come to the right place. How does crossed wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you can duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! Fireworks. Tak jdeme na to. We'll make you regret signing up. Don't try and ring back. Goes my way. Dobře, koho tu máme dál? Mind the one! On mu skoro nic neudělal. Tak jsem doufala, že ho aspoň nějak jako rozptýlí.
few more people can't watch the duels. Nice work. Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. Now, it takes time to organise these duels, but check with me later. I may have something lined up for you. Again, congratulations on your first crossed wands victory. Well fought. Jakože 2 jsou ještě dobrý, ale až tam budou 4, tak mám takový podezření, že budu mít trochu problém, abych si z toho No. Zamčeno. Dobře. Takže asi konec zdržování. A jdeme se podívat za profesorkou. Co máme zase přes celou školu, takže tady už nějaký ten fast travel asi použiju. Abych aspoň věděla kam. Aha, já tady nemám žádný tyhle ty věci otevřený. Takže dáme astronomii wing. A dáme si to odsud. A uvidím, kam jsem to natypovala tentokrát. Revelio. Tak. Tady to jsem přesně potřebovala. Takže transfiguration. Tady máme taky něco. Revelio. A hnedle nový level. A když už jsme u toho, tak tady někde byl další Flu Flame. What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. Ano, vybírala jsem co nejtmavší oči, aby tam vůbec nějaký byly vidět. They did, Professor. I heard as much from Professors Hecate and Ronen. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me, isn't there? Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronen did mention something about that. In fact, Professor Ronen will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. I'd like to go with Sebastian. Jasně, že Sebastian, přece nepůjdu s nějakou nebelvírkou, to nejde. And he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can.
Once you've finished Professor Ronen's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Tak, věcičky to máte, ale budu se sem muset vrátit, až budu umět otevírat zámky. Dobře. Ale tady nám něco svítilo. Částečná transfigurace. Aha, něco mezi kočkou a konvicí. Tak jo. Nosič máglu. Tak určitě. Ah, there you are. You have a new spell to teach me, Professor? Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. I'll start on the task right away, Professor. Revelio. Got it. Aha. Dobře, tudy ne. Že on mě na férovku pošle sbírat stránky. A flying page must be around here somewhere. No tak, tref se. Brilliant. That's all, my folks. I trust the preliminary I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. I want to see some vigor. Remember, your wand is a conduit of your magic. Remember? Mačkat správný tlačítka. That's it. Very good. Mending charm Reparo is what I need. Reparo. Nicely done. Works like a charm, doesn't it? Revelio. Žádná stránečka k tomu. Zvláštní. Ale máme tu týpka, co potřebuje nadzvednout. Nadzvednout. Ano, tím bych tu větu asi ukončila. Tamhle máme ale něco. Revelio. To je prostě asi jenom sova. Tak jo. Takže, co tu máme dál? A vzhůru. Do prasinek.
Ale tak jako jo, to celkem hezký, když místy takový placatý. Co zas musí nechat, ne? A do prasinek se vydáme zase příště, takže nezapomeňte na like a odběr a uvidíme se u dalšího dílu.